A ty spíš s tím, aby pojeduje jedný. Pojeduje to celý. Nenáme rádi. To je video, to je to věc. To může... Navstíž! Pojď. Stejně dostanem se držku hlavy. Ale... Já jsem rande už nemám. Už zas? Proto jsem člůvá. To tě musí bezmezně milovat. Ne, právě že ne. Na mě miluje o 4 do 3. Víme, co bylo včera. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Ne, jenom ne. Co je to? Já tady mám kamaráda, vole, pocem. Hej, jestli si to úplně nenalítí, jo, tak přejdu, vole, ze stavu nalítí do stavu agresiv. A do stavu zabít zelenáče. Terminátor před sebe. My máme rádi, cool. Milujeme krásné ženy zelenáče a zpět. Asi ho sem přes rožku, od lidí ze stíše a mám rád zpět. Já? A jste tam se mnou? Co? Ne. Tak, to je. Pojď s náma, jestli chceš dělat problém, jdu do píči.